Sensual Shape je inovativní biomedicínský přípravek, který zvětšuje poprsí a hýždě, zpevňuje, zvedá a formuje prsa téměř okamžitě. Kombinace zcela přírodních, bioaktivních složek rostlinného původu zabraňuje ochabování pokožky. Proces je až o 87% pomalejší, žádný jiný způsob to nezvládne. Makromolekulární vzorec obsažený v gelu funguje aktivně, což umožňuje 130% intracelulární obnovu a přidání tukové tkáně na požadovaná místa. Fitosteroly obsažené v účinných látkách se kombinují s lipidovou tkání a zajišťují biologickou obnovu epiteliálních buněk pouze z jedné aplikace. Gel navíc posiluje tepny a žíly a průtok krve se stává pětkrát rychlejším, což zaručuje nezapomenutelný intimní zážitek. Extrakt z božské trávy stimuluje syntézu kolagenu a elastinu. Urychluje hojení a regeneraci pokožky, tonizuje a podporuje boj proti celulitidě a zvyšuje propustnost cév. Božská tráva umožňuje odvodnění pokožky a tím nejen ovlivňuje prsa, ale také pozitivně ovlivňuje hýždě. Umožňuje vám zpevnit, nadzvednout a odstranit pomerančovou kůru. Odkaz v popisu.